Ahoj a vítám vás u dalšího pokračování z Hoba a tady putování po naší Paraslavi, víte, zima v prdeli. Já už tady k nějakou chvilku jsem, minus 11 stupňů. No, myslel jsem, že to bude jednodušší, ale já myslím, že se budu muset zahřát a zdrhnout do jiného přístřešku, kde si budu muset projít trošku questy. Víte, že jsem chvilku nebyl, teďka měl jsem dovolenou, takže jsem nedával vůbec žádný videa. Tak jsem tady akorát zvedneme od pátek, co mám ještě minule z brigády a zdrhám nahoru kolem Anešky. Potřeboval bych nějaký lepší hadry ještě. Ještě nějaký lepší hadry. Já doufám, že tam doběhnu nějakým rozumným čase. Ať nemrznu, no už jsou v půlce a teďka tady bude ten idiot. Ne. Jediný štěstí. Tak počkat, bude se mnou kecat? Nemám. Nemá, ale má. Ale má, já dobře vím, že má. Už začíná mrznout, ještě ne? Ups. Tak jsme v teple, mě točí napadlo, jak Mahony mu pomoct. Jestli se nedozvím od někoho tady něco, samozřejmě. Je to jen takový pokus, ale já si myslím, že ne. Mazal. Důvěra. No, tak tady nic. Já se tu zahřeju. Nic tu nepočoruju. A když tak bude moct zajít Tondovi. Budeme takhle přebíhat a plnit nějaký úkoly, co máme, kde se podíváme na nějaké questy. Potravinářský průkaz, počkej až vždycky hotový. Anatoli. To nebude trvat déle než jeden den, takže tam bychom mohli za ráno zajít. Získal si ty Rimas, Doruji, Donu Čičovi. To můžeme taky, brigádu zametáč můžeme splnit, totální trauma. Ještě asi Libor panika, konečně vytuhnul. To bychom za Liborem taky mohli podívat. No a tady na Tondu musíme získat 5 důkazů, že tam je ten darebák. Čest, takže ty mi taky nic nepovíš. Zima se blíží. Pokec. Posledy ženskou, hele, říkaj ty dvojičky. Si schodí sami, aby mohli jako vyhlásit válku turistům. Čičo Grande. Darová Čičo Grande, super. Důvěra plus 3 prosba. Vlastně nic. Uč mě odolnost perk odhodlání a let. Tak to mi taky neporadí, co s Mahonym. Takže jsou v prdeli, jak jsem byl. Tak můj plán vůbec nevyšel. Takže plán B, zahřát se a zdrhnout Tondovi, který doufám, že tam něco bude schopný, budeme schopni vymyslet. Tady to ale nejsou schopný, že vzít? Ne. Tady něco zčořit? Ne. Tady je šmejt? Ne. Dobrá, vyzlíkat se nebudu, aby mohl rabovat. Medvěde. Mám tady něco pro medvěda? Vstoupit, medvěd. Čus. Tam mi vylez ožralu nemoty. O bože. Dej si se mnou, podává láhev. Vypít, jasně. Jasný. Alkohol plus 75, paráda. Jseš to ty se zjeli. Víš co? Ano. Jsem fašisto. A tak jsme v base opět. Zkusíme si zdřímnout. A tady ta teplota nám půjde pěkně dolů, teda vidím 90% odpočinek. Že bychom se vysráli. Jak jsme na tom s potřebama? Jo, já nemám u sebe vlastně nic teďka. 74% srát, 30%, já nemám toaleťák. Mám? Nemám, oni nám to všechno zebrali. Použít. Nic. Morálka zlomená. Super. No a teď jsou... Prdelej. No.
Tak jsou v ryti. A to totálně, protože mrznu. Takže rychle tady sudu, zebrali mi kontrabán, to jsem nevěděl, ty vole, že mě to dá pošle do basy, ty vole, ten šmejt. No je to pro nás novinka. Tak rychle, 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 rychle. Co na sobě máme? Tenisky, tohle. Odolnost mráz, ale já si myslím, že nic lepšího proti mrazu nemám zatím. Co si vezmu do ruky? Ne, nemáme lepší nic proti mrazu. 72 chlast. Můžeme si kombuchu koupit, to nám chlast srazí. No a teďka pořešit teda ten kontraband. Čiči. To jsem posral, lidi, to jsem totálně posral. No tak to nic. 1298, to jsme vybírali ty daně, že? Sleduju tě. Jakub, kombucha. Ano. Ano. Použít. 21%, dobrý. No. A jsme v prdeli. Takže já budu muset zaběhnout zpátky nahoru. No prosím, rychle. Děkuji. Bohem. Jo, to bylo rychlý, 18, dobrých. Ty vole. Musím to risknout. Hej, tady se za průchod platí. Tak a teď uvidíš. Hvět, že později. Tak, toho jsme se zbavili z metka. A jdeme se ještě rychle ohřát tady. Ty vole, druhý dement. No, mrzneš to, mrznu věka pořád. Tak rychle sem. Tonda ten mě vypek. Jsem si neuvědomil, že tady mu nesím užrali. Tak, morálka, máme porňáč, nemáme porňáč. Jak jsme na tom? Jídlo 63%, zdraví na 85%, nemoc, máme nějakou slabou. Ale srazíme to jabkem. Skočíme k Anešce a tam se vysedem. Morálka, morálka, no, tak trafika. Trafika, trafika. A když jsme u těch questů, to výběrčí. To víš, že jo, kabát pro Festra, Mitrin, kurecí kosti pro Vangu, Monty, učeň, vysaváč, odemčen, Meissner, Meissner mi nedala prachy, ten šmejt. No, takže já to vidím na charitu, ty vole, jo, lidi, já to tady přestávám, začínám nesnášet, jo, já se nedostanu těch vrchem, ještě se tady zabaguju. Ne, tady prostě ne. Tady je co, tady jenom vlez do dveří, to je mi k hovnu. A vlez do dveří je mi k hovnu. Co ten tam furt stojí, ocas? Ne, dobrý, takže jsme ho vymazali. Vezmeme u Anešky psa. Já tam zase vezmu nějaký hadry. Bobika, já mu dám zabrat. A co máte na prodej, rád bych se vysprchoval, použil prádelnou toaletu. Konát a něco z charity a oblečení. Botasky, ty už mám dvoje a ještě jsem dal jedný Tondovi. No, to je pecka. Byl nám zabaven kontraband, takže my nesplníme úkol pro donačiču. No, to je vřití lidi. Tady si vyzvedneme prachy. Anton, jsem pro změnu šéfe, díky. Prosba, dobře. Ano. Musíme díky, nebudu litovat. OK, odejít. Zápis do deníku, takže najdeme nějaký kolo, zkusíme ho vyčořit.
Teďka bych pozbíral tady ten bordel kolem Prioru. A pak se když tak ohřejem ještě tady doma a podívám se na ten úkol teda s tím dojem Číčou, no to jsem trošku posral. Trošku dost. Upřímně. Tak, mrzneš. Víme o tom. Tak, jak jsme na tom teda s tím questem? Kořelka, brigáda, piskář. Jedna z pěti, potravinový, průkaz, kraken. Získal si 4 más, jo, jasně, Čičovi. Kontraband, tak to byla asi tráva, jo, dobrý. Aspoň, že teda toho Čiču máme. Takže pozbíráme ten bordel a letíme za Čičou. Je hlad. Jo, trafika, do prčí, zrychle. Lidi, lidi, lidi. Ty jo, meškáme. Tady ne, tady jenom štětka. Minus 7, no tak už to nejde na 6 tak rychle dolů. Mohlo by to být horší. Pozbíráme bordel, pozbíráme všechny různé prachy dedou. A trafika, tady. Trafika, trafika, jeden porňáč. Tak, tak, tak. Já si to tady zvednu a zrovna si tady u babiše koupím jednu jenom bagetku. Ta dáme trošku jídla a trošičku bagetku a je, tady má pečínku, jídla 100%. Dobrý, čaj, 100% teplota a morálka. Staty jsme nějakým způsobem stabilizovali, to se vyregeneruje, to zdraví u nás v příbytku. Tak. 15, 16, 17. Zde. 18, 19. 18. 18, 19. 20. Vyvenčeno ze zpětí nepoužité hraburdí plus 2, takže jsme dostali hraburdí. Tohle je dobrá brigáda, dostáváme hraburdí a ještě. A ještě máme nějaký věci. Tak, rychle vyzvednout prachy, já se zaběhnu tady k Anatolimu ohřát k sudu potom a zrovna se tam podíváme, jestli už pro nás nemá ten potravinářský průkaz. Trochu staminku. Tam je debil. Tak, Irenka, naše kamoška, vyzvednout vyplatu. Tak, přijmout peníze, stovka, důvěra plus 3. Děkuji, milá paní, rád bych přijal nějakou lepší prácičku. Poslíček s pizzou. Ne. A sakra, aha, dobře, nebyla by to pro mě brig... uklid ulice. Beru. Uklidíme ještě jednu ulici, ale už si jdeme pro ten... Sakra kolo. A zrovna jsem mu mohl čerknout. Ježišmarja, teďka tady máme tolik možností. A já místo toho tady budu mrznout. Rychle se ohřát. Čerkl bych já i motorku, kdyby to šlo. Anatol už má vypadá to pro terminářský průkaz, protože se nám to tam rožlo. Super, Erko. Tak. Čau. Čau. Pěkný to pes. Já jsem chtěl ještě ten kontraband, ale... My jsme mohli pak zkusit zase Dendo. Že jo, zase Polorech. On bude mít určitě nějakou tu dobrutku. A jak mi bylo doporučeno ty zámky? Ty zámky já bych rád, ale... Já bych radši se vylepšil perk v zámkách, někde za prachy, jako upřímně. Tak, Anatoli, jak ty padá s tím průkazem? Vydržíš, to není. Tak, to je v prdeli. Můžu vidět zboží? Co tu máš? Truhla, prodat tabatěrka, lehátko, vodní nádrž. Bunda, kalhoty, mráz, 10. Obrana, promáčení, mráz, 5, 15, to máme taky, trpaslík, level 1. Ja, dobrá, nic. Tak, ještě nemá. To je škoda, co tady máme? Tady jenom baránk. Tady se můžeme vysrat, ale to se nám zrovna nechce. Já se chci udělat to kolo a zajdeme tomu domu Čičovi, když jsme tu. Aha.
Tak proč mi to dovolil, no? Nic, tak já to tam pak vezmu u něho znova ten šéf, jenom že ty kula budu hledat. Takže Čiča, Meissner, Zdenda. Máme toho hodně rozlítanýho. Uklid ulice, ani jsem si nevšiml, kde to mám uklízet. Asi to zase bude prior. Budeme mě doma. Minus 5 a už téměř nemrzneme. Trafiku nepotřebuju. Zenda, Zenda, můžu vás požádat. Máte něco na zbytky? Jasně, opadní potraviny. Já jo, díky, můžu vás požádat. Nějaké zbytky, jo, díky a... A pytel potravin, díky. Odej. To víš, jo. Tak, to by se měli tohle vyřešeno a jdeme do geta. Tak, tady by měl být Čičina. Tak, Don Čiča. Jsem nasunutý kdy must a byl to prot. Super, právě čas něco bych ti za to, co, ale co, nervózní prodává poličky, třeba tohle na, co to je? Úkol dokončím kraken, teď mě nedouž, musím dokončit prototyp. Odeměna do na Čiči. Hojda, zháním nitrin. Hej, prodat jeden za 100 pade. Za 80, tak jo. Ho, kšeftaření. Tak, okouknout varnu, kutilství 4. Kurva. Odejít. Já můžu vlastně splnit quest. V tom kostele. Brigáda na metáč. Nádraží. To mě teďka nesere, ale já, když jsme u toho, ty kosti, kde jsme sehnali ty kosti, kosti byly ve sklepě dole, za naším, hele, já to ještě tady běhnu k nám, vezmu to kostel k nám, běhneme dolů, tam by mohly být ty kosti pro tu Vangu, pokud se nepletu. A vrátili bychom psa. Jako je to takový hihihi, Páter Burián. Opravit kotel. Odmontovat kryt. Kryt by se mohl pokračovat. Aha, vrátit kladivo. Prosba, požehnání, velebný pane. Požehnej mi, děkuji vám, víra. Uči mě odhodlání, důvěra. Máme pade, ty jo, nemáme špatný s farářem. Vůbec nemáme s farářem špatnou důvěru. Jmenuji kámoši, bezďák a farář. Bude dvojka. A jo, tady já se podívám doma, jestli nemám nějaký kosti ještě. Honem. Ne! Tak, podívejme se, co tady máme. Čeho bychom se mohli zbavit, pivo tady nějaký máme. Boty, já bych se potřeboval zbavit těch bot. Igelitovou tašku tu můžu spálit. A tady máme pící šrot. Nějaký tohle. Klávesnice, holub, ty vole. Fotka toho šmejda. Klíč, svěcená voda. Identita, proslulá maska. Jirská maska. Dopič. Měněný drát, prodat, karafiát. Lano můžu nechat tady. Celový šrot, to my jsme potřebovali taky tam hodit. Nějaký chlasteček, jídlo. My bychom potřebovali tak prodat nějaký věci. Tak a vím, že tady dole byl vlastně ten dement. A on měl kosti. Hej, demente. Ghoul. Máte tu nějaké kurecí kosti? Kurecí kosti jenom hrát. Počkej, vyjaduj kurecí kosti, ne, tady. Ukáž. Mám tu nějaké... A Vanga chce po nás, kolik po nás těch kurecí kostí, Vanga? Trauma. 10x.
ty vole. Já to teďka. No, nevím, jestli to chci riskovat. A nějaký gatě svadadlavý tyhle. Jo, tak tam lezu. Super. Tak tady bylo kulový. Jo, tak typicky já. Tak kde se dávali zehnat ty kosti? No, když tak to bude muset trošičku to zdravíčko vytáhnout, no. Jep, takže ještě tady to proberu. Pak se seru na to lidi. Musíme to rychle proběhnout. A, takže nic. Takže do teplýho. Šálák, kabát. Plus jedna. Plus jedna. Plus dva. To je nějaký divný, ne? Plus 3, 56. No nic, se rychle ohřát. Tak to si myslím, že to je někdy kosti, Jugula. Takže zase kulovi. Takže zase zrada. To jsem teda trošičku podcenil. No, tady bych viděl, že jsem našel ty kosti do prčíc. Co jsme na tom? 63% se zdravíčkem, hele, v pohodě. V pohodě, počkám, až půjde dolů, ještě kousek, nemoc. Mám nějaký prášky na nemoc. Nitrin, odhodlání, nic, nemoc. Antibiotika. Hele, dejme si jedny antibiotika. A nám to zdraví to i nekesá. Jdeme vrátit psa. Tak, můj plán nevyšel. Mám teda, našel jsem nějaký kurecí kosti, ani jich, abych pravdu řekl, myslím, že ne, nějaká bylinka. Syrová kyt, to jsme dostali od Zdendy. No, bude to zajímavé. Jo, když jsou tu, tak si vám to navezmu teda ten křev na ty kola, když nejsou schopný to rozbít ty zámky ještě. Proč? OK. Tak, Bruno se na nás vstal. Dobrý poskok. Nebo postup, ne poskok. Tak, Bruno, co? Pak, ano, to říkal, že se potom je sháněl. Přesně tak, potřebuji, abyste pro mě něco udělal, co tady má být. Myslím, že dva lidi tady v ulici kradou bez mého povolení, normálně bych to asi neřešil, ale ty hovada se nechávají chytit. Tak, to jsem. Pozornost. Kteří to jsou? To netuším, mý lidi ještě pořád vyslidili. Třeba budeš mít větší štěstí. Naděje a situacím u kuky vysvětlit. Jdu na to. Nic. Rozba. Odpal. Ale máme u něj 30, to není špatný. Dejme vrátit psa. Někdo nám tady krade. Nějací luzři, nějací šmejí. Pocet, dej mi, tam mi dá. Díky. Ten mi taky dá. Ty vole, rohlík třikrát. Stráneška, bykem se zpátky, děkuji. Brigáda, piskář, Ečko. Můžeme si vykraftit škodná fin varování. Ruda varování. Crafting, nějaký jídlo. Tak a ještě jednou. Tak do brutek máme Habakuk. Fin a to škodná v revíru. A já to chci vzat napřed, prvně ještě dolů, jestli za tím Meissnerem, za tím. A já myslím, že už pomalinku se budeme blížit ke konci stejnak. Takže tady jenom hodíme očko,
sudu. Tup, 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 tup. A seběhneme to za Vangou. Kuřecí kosti, ty vole, jde. To bude určitě někde u těch restaurací, ale moje zámky... Tam stojí bídák, takže tady by stát nemusel teďka. Uhyní demente. Stojí tam, ty vole. Já mám lidi strach se s ním pobít. Já bych tu nerad umřel. A zase nemám tolik peněz, abych utrácel tyhle za prášky, za léky a podobné věci. Jestli víte, co ti myslím, 62% zdravíčko, ještě v pohodě. Jsem mohl projít aj tam. Nemohl. Tak se stavíme tady za tím šmudlou, bezprizorním pánkem nebo panákem, pánkem, pálek, paníka. Zkontroloval Libora. Mi špatně. Konečně, konečně. Je to nějaký zázrak. Ten vertex. Myslím, že se bez něj už neobejdu. Tak to je fajn, však hned za rohem máš kořenářku, která ti může smotat. Vem si tohle, to už bude potřebovat. Stačí mi tyhle deky. Je to vynikající spacák. Přeji se v něm i v horách, díky. To uplatním, hlavně se opatruj a dobře spí. Úkol dokončen, totální trauma. Důvěra plus pade. Libor, panika. Bigas, nic. A princ, nic. Takže tady máme hotel. To vypadá, dostali jsme teda spacák. Rychlost odpočinku 15, použití Cold Protection, tyva, plus 12. To je úplně paráda. Tak já bych to vzal za Meissnerem a do košrotu. Je, ještě se stavíme tady za naším milovaným kuchařem. A Festrem, jestli něco neuklohní. Teď jsme ale myslím... Tak to pojďme vybrat. Lepenka, klávesnice rozbitá. Dobrá, beru všeru. Tady teďka nic, tady musíme prvně dodělat úkol s Meissnerem. Festre, medvěda kabátu. Je naprosto boží, ani se chci ho získat, aniž bych mě nezabil. Kabá dostat. Něco to proto mám, tyhle syrová kytá. A já mu věnuju. Pytel potravin za 40 korun. Biodovéra plus 1 zpět. Pokec. Vítky žrádla. OK, dej sem. Bageta. Prosba. Nic. Učí mě, co tady máme. Léčivý recept. Chutná dobrutka. Důvěra, aha. Důvěra 17. Takže musím asi vít žrádla. Tak, já bych to teda viděl za Meissnerem. Desky beru, ty jsou tu vždycky. Tady pobereme, co se dá, lepidlo, elektrodílce, páska, lahve, ty pak bude moc vrátit. Jak bych potřeboval splnit ten úkol s košrotem, ale... vodaň, je to stovka na hlavu. Byl rozumnej. Za to kilo ti ten duši, myslím, zvlášť v poslední době. Jo, úplně první. Tak, takže ztráty a nálezy, nemá nic, nevadí obchodovat. Knížka. Ne, uč mě, humusák, perk, vyžaduje 50 důvěry, 3x drum, to vyže jo. A prosba, nepotřebuji nic, pokec. No ty tohle sháněl nějaký rozbitý prasčku na pás. OK. A
napadl ti nový nápad. To jsem rád, že mi napadl nápad. Dáme si psa. Peníze dělámi, to máme odníst. Za Leošem. Užitečné hramburdi. Zároveň pračka. Super. Doruč Montimu rozbitou pračku. Nemáme matraci, umí si boxovací pytel, stylový zapalovač a velká matrace. Nevím, kde mám zahnat matraci, nevím, kde mám zahnat zapalovač, ale vím, kde najdu Leoše. Takže splníme si Leoše. A já myslím, že tam to ukončíme a začneme přímo s tamma příští díl. A to nás začne večer, no, to bude krutý díl, lidi, to, jak je to večer, tak to stojí za hovno, ale do těch minus 10 uvidíme, kolik nás bude peněz, uvidíme, co dostaneme, je možný, že už budeme moci koupit další něco teplejšího, než máme, což by bylo zase posun kupředu. Tady teďka zatím perk na nějaký zbraně, nepotřebuji, kdybyž tak ugrznár, abych se mohl stavit na dřepy ještě, že ho zlepšit fyzičku a pak už se zkusit s nimi občas i porvat. Tak. Beru všecko, co tu najdu. A ty nic tady k Zaleošem. Leoš. Vybranou daní. Mám to všecko. Ano, 500 za 5 lidí. Koukám, že jsem musel někoho potratit. Máme tady podíl. 200. Napodobně. Nějaká prácička, prosba, co ty učíš? Přemluv u Ference, nějakou prácičku. Ti celkem povedl, myslím, ty prostitutky. Nechtěl jsem to tak úplně říct, ale ano, každopádně třeba zase trochu zvednou morálku, to bude, proto mluvím. Mám zase nějaké sehnat, myslím, že ano, postará, aby si dobře, však o moc nejde. Tak. Já ještě skočím tady, co tady máme. U Drexe, ohledně toho zapalovače, pokec, prosba, jestli do Belu. Nějakou ženskou, dát Cigo. Dám si Cigo. Prosba, co ty umíme, blablabla, sebevědomí. Dosilí morálku. Obchodovat nemá nic zajímavého, ale mohli bychom si posilit morálku, co? Dík, hned je to lepší, alkohol plus 10. Nevadí, máme večer, to vyslízlivíme, tak. Každopádně já vám díky za sledování, já se tady loučím a u dalšího pokračování. Zhoba se těším, ahoj.